Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás už u 281. dílu z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Můžeme se pohybovat, takže není to no move. Lipová, hele, cedule. Lobendava Vilémov. Aha. Liščí. Takže Lobendava, to je v jednom z těchto těch uší. Lobendava, výborně. 3 kilometry do ní a my jsme v Lipové. Do Lobendavy rovně, na Liščí se odbočuje. No do Vilémova se dostaneme tudy a Liščí je tady. To bude docela rychlé. My budeme na téhle té křižovatce. Naproti obecnímu úřadu. No. Mi teda jako úplně sedět nechce, ale... Protože já mám silnici tady. Co to je? Obecní úřad Lipová. Ten úřad by měl být spíš naproti té... Že takhle jsem spíš u toho zatrubněného potoka. No, spíš takhle to dám. Lipová okres Děčín. Nějak se mi to tam nechtělo zdát. Tak, nakonec 2 minuty to nebylo zas tak špatné. No, tady jsme teda v satelitu. Zdravím Lukáše s Májou, těm to asi moc velkou radost neudělá. Zatím to na mě působí, kdybych měl říct, vysočinsky okolí Třebíče třeba. Schválně, jak moc se spletu. Tady mají železnici. A to bude spíš jenom nějaká škola, ale přečíst to nejde. Železnice dost možná koridorová. Tady budeme ty koleje přejíždět za chvíli. A doufám, že tady bude nějaká cedule. Koleje přejíždíme, ale rozhodně nejsou to koridorové kostěnice. Tak to mi teda nepomohlo vůbec. Kdybych dokázal přečíst ty směry. To by pomohlo dost. Ale kostěnice mi nic neříkají teda. Hele. To bude fajn. Dašice, Hostovice. Dršice. Vysoká. Nad jízerou. Číslo silnice. 340. Jsou ty kostěnice. To vůbec. Skuteč. No, já myslím, že nejvíc mi asi pomůže ta 340. Byla to 340, že jo? Byla. 340. Když se řekne koridor, tak si Dašice. 340, kostěnice. Teď říct, když se řekne koridor, tak si vybavím samozřejmě spojnici Prahy s řekněme Olomoucí a Ostravou. No a opravdu to tady
bylo. My jsme teď na téhleté křižovatce. Dejme tomu tady. Je to tam Kostěnice, okres Pardubice, víte, Kostěnice a nemají ve znaku kost, ale kohouta. Tak jsem se nakonec teda s tou Třebíčí dost seknul. Přečtu to? Myslím, že teda že ne, ale... ani omylem. Ani omylem, ale tady jsou cedule. Blatná, super. Lnáře. Horažďovice, 174, pardon. Takže potřebuji Horažďovice v první řadě. Tak. A 174 na Lnáře vede. Lnáře, ty jsou někde... tady jsou Lnáře. Že bychom byli v Kadově. No což to? To by odpovídalo. Tady je kostel. Dům číslo 2. Dětský tábor Vrbno. Tady teda na mapě asi nenajdu. Ale já si myslím, že to docela odpovídá. Já to risknu. Je to tam? Kadov, okres Strakonice. Tak, to se povedlo. Pojďme dál. Vydlážděná silnice Zámkovkou. To je na první pohled hezké. Já už jsem to říkal. Ale za prvé se to musí udělat dobře. A i když to uděláte dobře, Mladá Boleslav, super. Ale i když to uděláte dobře, tak pořád riskujete, že se vám potom projede nějaké těžší auto, stačí třeba zásobování. A najednou se na tom krásném povrchu začnou dělat koleje. I když tomu dáte dobrou péči, dobré podloží. No a o tom, když tomu dáte špatné podloží, tak o tom radši vůbec nemluvím, jo. Borovice a Mukařov. Mladé Boleslavy. Mukařov. Borovice. Jsou Březovice, Boréč. Ale... Mukařov nebo Borovice nikde. No, tak se zdá, že bude muset někam dál. A cedule. Vicmanov, Horní Bukovina a Jivina. Nepamatuju si, že bych tady něco z toho viděl. Což mě docela znervózňuje. Vicmanov, Horní Bukovina, Jivina. Tady je Bukovno, ale to mi moc nepomůže. No, tak to bude ještě veselé. Kam se vydat? Doleva nebo doprava? Ale tam jsou další. Jivina, Horní Bukovina. A tohle? Mukařov, že jo? A Vicmanov. To je opravdu pomoc. Tam už končí obec, takže asi tudy. Mukařov, tyjo.
už jsem jednou někde hledal a vím, že byl někde malý. Daleko přece od Boleslavy. Jedem dál. Borovice. Ty tady asi rostou, no. Jdem kolem nějakého potůčku, ale to teda na mapě rozhodně nemá smysl hledat. Ještě před začátkem tohle kola byla ta hra vcelku dobře rozehraná. Měla potenciál, nikoliv teda na rekord, ale aspoň na to, aby měla nějakou rozumnou stopáž. O tuhle možnost rázem přišla. Tohle kolo může úplně s klidem trvat stejně dlouho, jako všechna zbylá kola dohromady. Horní Bukovina. Nebo Dolní Bukovina. Neměl já jsem tam tu Dolní Bukovinu někde. Ne. No nic, no, tak jedem dál. Cedule. Dolní Krupa, Dolní Rokytá. Což o to Dolní Krupa je na Vysočině, ale to tady nebude. Bukovina Dolní. Tak tohle nepřečtu. Taky ne. Z roku 2014. Tak. A pouštíme Dolní Bukovinu. Jo. A vsadím se s váma, že až tu lokalitu najdu a budu ji pak vidět na mapě, tak zjistím, že kdybych se vydal třeba na opačnou stranu, tak bych byl třeba na silnici první třídy, nebo by tam byla nějaká cedule, směrovka. Já jsem si určitě vybral tu nejhorší. Hradiště nad Jezerou. Dobře, takže... Tady je jezera. Klášter Hradiště nad Jezerou. Dolní Bukovina, Mukařov. Takže my jsme někde tady. Klášter Hradiště nad Jezerou. Tam byla ta odbočka na Horní Bukovinu. To znamená, že já když dojedu někam sem, tak budu tu vodu přejíždět. Zábrdku.
Ale no tak, 290 metrů. To tady vypadalo... Kurník šopa. Tak to teda vypadalo hodně podobně. Protože tady se hned zatím odděluje silnice a tady se taky hned odděluje. Ulice U Studánky a tady je bezejmenná. No tak, to jsem měl prostě smůlu. Jsem měl prostě pech. Eduard Hamous. Tady je, ta je hlavní. A viděl bych to asi na Moravu. Lašovice. A se vrátím do obce. Já se vydám na opačnou stranu. Ten směr se mi nelíbí. Ono je to teda praště jako úhoď podle všeho, ale... Třeba mě to někam dovede. Dovedlo mě to z Lašovic ven. Silnice teda má mnohem horší parametry. Než bych si sám přál. Ale snad. Koukám, máme za sebou 17 minut. To mi to minulé kolo teda dalo zabrat. A to ani si nechci představovat, jak dlouhé bude tohle. Klesáme, což je pozitivní. Docela dost serpentín. No tak jestli takhle budeme klesat ještě chvilku, tak se za chvíli divákům začne točit hlava. Šup, Lukášův chvat. Tak co? Budeme v nějaké obci? Postsověty, to snad ne. Pustověty. To je železnice? Asi. Se tady fakt mají železnici. Koleje. Takže. Tohle je hlavní. Úřední deska informace. Náborový leták, ale jinak nic. Tak to jste mě nepotěšili. V zimě se neudržuje? Ježiši Maria. Si hlavně musím dávat bacha, ať tam nikde není značka Slepá ulice. Já teda doufám, že když už jsem se dostal takhle daleko,
že tam opravdu nebude nějaká neprůjezdná trasa, protože představa, že bych musel tohle celé jet zpátky. To bych si pak to rozhodnutí na začátku v té první obci, když už jsem se tam vydal jedním směrem a pak jsem se rozhodl, že se vrátím, že se mi to tam nelíbí, tak to rozhodnutí bych si teda hodně vyčítal. Už jsme překonali 20 minut, což je taková známka toho, že je to video opravdu dost dlouhé. A vůbec si netroufám odhadovat, jak dlouho ještě bude trvat. Klidně můžeme dojet někam na hranice nebo něco takového. Zatím teda nemám absolutně šajn, kde bychom mohli být. Aha, počítač se rozhodl, že bude počítat. Můžeme natáhnout. A pozor, budeme křižovat nějakou silnici, na které budeme dávat přednost. Rakovník! Křivoklát. Dobrý. Takže mezi Rakovníkem a Křivoklátem. Křivoklát, ten je někde tady. Jo. Pustověty. Tady je ta železnice, Lašovice. A kdybych se po ní vydal, tak se dostanu do Pavlíkova na 233. Už to já jsem teď tady. Hurá. Lašovice, okres Rakovník. Tak. Trvalo to 22,5 minuty. Máme to za sebou. Kromě teda toho čtvrtého kola, kde jsem se sekl skoro čtvrt kilometru, tak, no víc než čtvrt kilometru, skoro 300 metrů. Tak to dopadlo docela dobře. Moc vám děkuju za to, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně se můžete přihlásit k odběru. Potom vás systém upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.